Čau lidi, ještě předtím než začne video, tak tady mám takovou rychlou vsuvku. Proč? Protože jsem neměl čas natočit žádný vtip na začátek, tak jsem aspoň dám otvíračku Legendary Česky, protože jsem mimo kameru dal 12 vinu. Což je podle mě úžasný výsledek, povedlo se mi to asi na poštvrtý, ale i tak, vemte si to, 40 gamů za Legendary Chest, plus ještě k tomu nějaký ty ostatní karty, se rozhodně vyplatí, takže my si ji teďka otevřeme. A já jsem strašně zvědavej, co mi padne. Tak jo, máme to tu 12 vinů a jdem si vzít tu Legendary čestku. Tak jo, co tam máme? Pokud mi padnou zase ten graveyard, bylo by to super, ale je tam miner a to je na 5 ze 4. Takže úplně k ničemu, ale nevadí. I tak legendárka zdarma se vždycky hodí, kdo ví odmítnul. A otevřeme si ještě teda tu čestku z 12 vinů rychle. 2000 goldů, 4 šípy, minioni, Barbarian hatka, skeletoni a poslední kartou bude Vička. OK, proč ne? I když jsem dostal špatnou legendárku, jsem spokojený, jsem rád, že jsem dal těch 12 vinů a na poštvrtý asi jsem to vyhrál. Každopádně já už vás nechci dál zdržovat a podívejte se na to video. Zatím čus. Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme youtuberskou challenge, do který bohužel nedali můj deck. To mě docela naštvalo, ale co mě naštvalo ještě víc bylo, že si nemůžete vybrat ten deck, za který budete hrát a je to v podstatě draft challenge nebo blind deck challenge, prostě nevíte, za který deck budete hrát a proto si musíme pořádně nastudovat a zároveň vám k tomu řeknu, co si o nich myslím, podíváme se na všechny ty decky a řeknu vám, který je podle mě ten nejlepší a za který doufám, že budu hrát. Takže, prvněme se na to, pokud byste tuto fázi chtěli přeskočit, klikněte na nápis s časem, prostě vám to tady bude blikat a když tak to můžete přeskočit, abyste věděli, kdy už se vrhnu opravdu do hry. My se ale pojďme podívat nejdřív na ty decky. První deck je tady od Clash with Ash, prostě americký youtuber, nebo anglický, co já vím. Má tady 3 muškety jako jediný deck, což ho dělá jedinečným. Má tady Elixir Collector, podle mě docela dobrý deck, na který si musíte dát pozor. Problém, který vám bude vznikat, když budete hrát proti tomuhle tomu decku, je, že je to v podstatě Poison Bait. Jde o to, že tam má Minion Hordu, má tady Goblin Gang a má tady i 3 muškety a má tady dokonce i Elixir Collector a na všechno to potřebujete vy Poison, který vy samozřejmě máte skoro ve všech decích, ale máte ho jenom jeden. Takže ačkoliv ho použijete na cokoliv z toho, tak stejně většinou prohrajete. A proto je tenhle ten deck jeden z těch 3 nejvíc OP. Druhý nejvíc OP je podle mě hnedka tady ten od Orange Juice. Je tam Mega Knight, jsou tam zapis, podle mě prostě Orange Juice vzal normální meta deck, ale vyměnil bety za zapis a tenhle ten deck funguje super dobře proti i třeba tomuhle Ashovu decku, protože tam je ten Mega Knight, který může skočit úplně na všechno a všechno zabít, takže je to strašně OP. Je tady Miner, ten je taky hodně decích, protože se vyplatí ho použít proti tomu Elixir Collectoru a samozřejmě jsou tady zapis Goblin Hatka, strašně hnusná karta, Ghost, který je taky OP a Skeleton Barrel, který se s tím Mega Knightem vyšplhal do mety. A pak je tu můj nejlepší a nejoblíbenější deck, podle mě tady ten Giant Skeleton Graveyard deck. A proč je nejlepší? No, je to kvůli tomu, že má Graveyard a Poison kombinaci společně ještě s Giant Skeletonem. Giant Skeleton je v podstatě zeď, přes kterou neprojde vůbec nic. Má tu bombu, která může odbouchnout cokoliv, může odbouchnout Mega Knightem, může odbouchnout 3 muškety, zastaví to v podstatě cokoliv. A když to ještě dáte společně s Graveyardem, tak to zničí taverku. Je to úžasná kombinace, pokud by vám ta bomba nevyšla proti třeba těm 3 mušketám nebo proti něčemu, tak je tady Dark Prince, který se taky vyšpal do mety. Je to strašně otravná karta, má ten štít, takže na něj nemůžete hodit ten Fireball, pokud tady někde je, tak v tom posledním deku nemůžete na něj hodit žádný spell s velkým damagem, což ho dělá jakoby jedinečným a má strašně moc života kvůli tomuhle a
Samozřejmě je tady Goblin Hatka, strašně otravná věc, a taky tady je Tornádo, který když se spojí s tím Izizardem, tak může dělat opravdu úžasnou kombinaci. No, teď už to projdeme trochu rychlejš, tohle byly moje tři nejoblíbenější decky. Podle mě top nejlepší je ten s Giant Skeletonem, pak druhý je tady ten Orange Juice deck a třetí je tady Clash with Ash. A i podle Orange Juiceova videa, který nedávno vydal, tak jsou to tři decky, které nejvíce vyhrávají. Potom tu máme dva decky s Golemem, který jsou taky strašně OP, pokud dostanete Golema, tak skoro vždycky vyhrajete, pokud nebudete hrát proti tady s těm deckům nahoře, samozřejmě. Potom je tu Bowler Graveyard deck, ten podle mě není moc dobrý, gardi, i když dostali buff, jsou podle mě pořád dost na prd a podle mě tady ta kombinace nemá šanci udefovat třeba tady toho golema. Takže doufám, že tady ten deck nedostanu. Potom další hodně podle mě špatný deck, ale samozřejmě hodně dobrý, pokud si nedáte pozor. A deck, který vás může rozhodně rozdrtit, je tady ten Giant deck se Sparkem, protože je to v podstatě další Poison Bait, který, a jak můžete vidět, tak skoro každý deck ten Poison má, takže zase ten deck rozhodně funguje. Jeho největší slabinou je to, že nemá damage, že nemá spell s damagem, a tím pádem, pokud proti vám jde někdo s Elixir Collectorem, tak vás totálně rozdrtí. No, ale jinak, není to úplně špatný. Nejhorší deck tady z těch všech je podle mě tady ten Junub deck, prostě deck od týpka z Korej. Je tam Canon Card, který se vůbec nehraje, je to podle mě hodně špatná karta. Je tam ale sice Ghost, to je sice dobrá karta, ale dostal nerf, takže zas tak úžasná není. A ten deck podle mě nezachrání. I když tady máte Ice Golem Graveyard Poison combo, máme na to tady zase to combo s tím Ice Wizardem a Tornádem, ale i tak si myslím, že to nemá šanci vyhrát proti tady s těm deckům nahoře. No, pak máme tady Lávu, ta mě také několikrát porazila, protože už jsem tu youtuberskou challenge hrál, takže v podstatě ty decky znám a vím, že ta Láva je dost OP, ale jde rozhodně porazit, pokud si dáte pozor, tak proti ní neprohrajete. A nakonec tu máme takovej old meta deck, je tady Hawk, Archerky, má tam navíc Inferno, který se už moc nehraje, hraje se místo toho víc Inferno Drag, teda aspoň podle mě. Ale i tak to Inferno může být strašně dobrý proti té lávě, proti tomu Giantovi, proti Golemům, rozhodně bude fungovat, ale podle mě tady ten deck taky není moc dobrý. Pokud si dáte pozor, tak vám ten Hawk neprojde a to je slabina tohohle decku. Tak jo, já jsem se vyjádřil ke všem deckům, doufám, že jsem vás neunudil k smrti a jak jsem jednou říkal, tak doufám, že nám to hodí tady ten Giant Skeleton deck s Graveyardem. Začneme zase od nuly, můžeme se tady podívat, jak se mi dařilo v minulosti. Jak můžete vidět, dal jsem 4, potom 8, potom 9 winů, takže doufám, že dneska dáme 10, i když myslím si, že na to nebudu mít čas, takže si dáme spíš takových 5 winů a potom to video ukončím, jinak by to bylo ultra dlouhý a nikoho by to nebavilo. Dobře, aha, spár, co by to bavilo. OK, někdy bude nějaký další video, ale prozatím to necháme takovýhle kratší. Tak jo, dost okecávání, já jsem se vyjádřil ke všem deckům, vyjádřil jsem se k tomu, jak se mi dařilo. Tohle je můj druhý pokus, kdy to natáčím, protože ten minulej, no, prostě se mi moc nelíbilo, jak jsem to natočil, takže jdem na to znova a uvidíme, jak se nám tentokrát bude dařit. Tak jo, máme tu první bitvu a máme tady ten Giant deck se Sparkem, který se mi moc nelíbí, ale samozřejmě může být hodně dobrý, pokud náš oponent nebude mít Elixir Collector. Pokud ano, tak to bude velký problém. Má Golema, jsou tady jenom dva decky s Golemem, jeden má Flying Machine a druhý má ten Collector, takže uvidíme, který z nich to bude. Ale oba mají Poison. Ten se jim může hodně hodit proti té hordě. A já bych ji rád takhle rozdělil, i když myslím si, že stejně všechna půjde na toho Golema. Jeden minion se oddělil, krása. Dobrý Sparky stihne zabít toho Golema, což je pěkný. Teď uvidíme, co tady budeme schopni udělat s tou Flying Machine, která je podle mě poslední dobou strašně OP. A uvidíme, jestli udefuje toho Sparkyho. Já tam zkusím hodit Goblin Barrel a mohli jsme dát nějaký damage. Sparky je nabitej
Ach, už jsem chtěl říct, že střílí na hlavní taverku, ne na hlavní, na vedlejší taverku, ale bohužel zapnul, takže nám to stihl udefovat. Každopádně dali jsme docela velký damage, no zase tak velký ne, ale 700 damage je docela OK, je to v podstatě pětina životů taverky. A začneme znova další push. Dáme sem zase Sparkyho proti Golemovi, což mělo fungovat stejně dobře jako minule, aspoň to doufám. A nevím, co hrát před to. Má to hnusnou Flying Machine. A asi ho, toho Golema, trošku se pokusíme zpomalit. Zároveň zabít ty bety. Ale je jasný, že ten Giant nám prostě nemá šanci projít, protože ten Golem, že se nejdřív musíme vypořádat s tím Golemem. Teďka má navíc ten Poison, takže já tam nemůžu nic hodit, dokud nevyprchá. A musíme se dát teďka rychle hordu, pěkný Flying Machine se nezaměřila. Dáme sem in Goblin Barrel a třeba to vyjde. Dáme sem další miliony. Prostě mu to tam teďka naspomenu. Použil svůj poison, což mohla být jeho velká chyba. Ubrali jsme mu opravdu hodně. A dáme sem i Skarmu. Proti tomu Lumberjackovi, jinak dělal menší damage. A snad příští push bude ten finální, ve kterým ho totálně ukončíme. Totálně ukončíme, to neznělo zas tak chytře, ale OK. Vedeme si podle mě v pohodě. Teďka ta Nightwitchka určitě umře. Dáme sem Gianta a Giant Goblin Barrel bude naše vítězná kombinace. Aspoň v to doufám, uvidíme, neměl by mít nic extra. Barrel rozbíjí jeho taverku a oponent napíše well played. Podle mě tohle bude GG. Pěkná hra. Vyhráli jsme to v podstatě s přehledem. Měli jsme štěstí, že tenhle ten deck nebyl ten Golem deck s tím kolektorem. A tím pádem jsme to mohli jednoduše vyhrát. Tak jo, první hra byla opravdu jednoduchá, ale uvidíme, jak to bude dál. Samozřejmě kolem nějakého toho pátého winu je to už těžší. A přesně proto v tu dobu ukončím to video, aby to vypadalo, že to aspoň trošku umím hrát. Ale to jste neslyšeli a jdeme do další bitvy. Jsme v druhé bitvě proti Alexikovi a hrajeme za Golem deck, který je podle mě rozhodně super. Takže máme tady Elixir Collector, takže měli bychom k němu procyclovat. Udefuju teďka Ice Spirita Nightwitchkou. Uvidíme, co budeme dělat. Bohužel Elixir Collector stále nemáme v rotaci. Má Knighta, má i Betty, takže to vypadá na to, na ten deck s Hogem. Uvidíme, možná že ne, ale teďka se prozradil. Udefujeme teďka toho Hoga, sice nám dá asi dva hity, ale mělo by to jít v pohodě. A teďka budeme moc klídku dát ten Elixir Collector. Má Fireball, ale ten se nevyplatí na ten Elixir Collector hodit. Teda aspoň si to myslím. A myslím si, že to bude jeden negativní Elixir trade pro něj. Ale OK. A až se nám dobije ten Elixir Collector, já už to asi nevydržím a prostě tam toho Golema šoupnu. A uvidíme, jestli mu to projde nebo ne. A teď jsem ho položil v ten nejhorší moment. Já teďka budu muset toho zapnout a víc si momentálně nemůžu dovolit. Tak jo, Dog nám sice zničil víc jak polovinu taverky, ale teďka máme v podstatě velkou elixírovou výhodu. Dáme sem Nightwitchku. Možná bych před ním mohl stihnout dát Lumberjacka. A on má Inferno, to by mělo dojít, když znám všechny ty deky. Ale bohužel jsem moc blbej na to, aby mi to došlo, ale i tak možná to dá nějaký damage, uvidíme. Vyplatí se dát na to poison, nedám poison a Lumberjack teďka bude dávat velký damage, plus ti beti zničejí tu taverku, úžasný. Tak jo, teďka si musíme dát pozor na toho Hoga, má ho určitě v rotaci na 100%. Dáme se Mega Miniona, určitě se pokusí o tohle taverku, přesně to jsem čekal. Ale i tak ten Hog dá určitě nějaký hity, zvlášť kvůli tomu Ice Spiritovi. Dva hity a já se zkusím dát sem Golema. Máme tentokrát zap v rotaci, který se bude možná hodit proti Infernu, ale já ho použiju tady na Betty a uvidíme, jestli to byla chytrá věc ode mě. A uvidíme, co udělá ten Lumberjack. Vypadá to, že přežije a dá nějaký damage, i když to nebude nějak závratný a vypadá to, že asi on tuhle tu taverku stihne dodělat, zvlášť má ten Fireball, který jim teďka dá velkou value, jsem chtěl říct, ale nevím, jak se to říká česky, velkou výhodu prostě. A dáme sem zap na Inferno,
Možná, že půjdeme na jeho hlavní. Co já vím, ta verka je zaměřená na toho golema, vůbec jsem si toho nevšiml. A proto ta najednička byla schopná rozbít tu pravou taverku a my jsme dokázali opět vyhrát. O trochu těžší hra, hlavně kvůli tomu, že jsem to několikrát pokazil. Mohlo to vyjít i mnohem líp, ale i tak vyhráli jsme good game, well played a přesuneme se pomalu do třetí hry. Moc rád bych si dneska zahrál video za ten Giant Skeleton deck, uvidíme. Máme tady ale místo toho ten můj nejneoblíbenější. Takže uvidíme, jak se nám povede s tím, protože tady ten deck fakt nemám rád. Začneme konkartem vzadu. Možná jsem se měl šetřit, možná jsem měl počkat na to, co udělal oponent, ale místo toho jsem udělal prostě tohle a Vasta Fiddly. Inferno bychom měli v pohodě zničit. Hodně zajímavý Inferno od něho. A uvidíme, jestli stihneme přitáhnout toho Hoga. Pokud nám ho Mega Minion nezabije, tak bychom to měli přitáhnout v pohodě. Dobrý, krásně jsme to stihli a dokonce jsme dali i damage vlevo, nedával jsem pozor, ale docela se nám to povedlo. Teďka Ghostem musíme udefovat Knighta a bude to všechno úplně OK. Asi nechám Ghosta projít samotného, uvidíme, co to udělá, jestli to vůbec bude defovat. A pokud ne, tak si myslím, že to má šanci pušnout tu taverku. Teď dáme Ice Golema proti Archerkám, i když nebylo to nutné. A Ghost dal docela velký damage, kdyby dal ještě jeden hit, tak jsme to měli v poison range, ale nedal, takže nemáme, ale to nevadí. Můžeme ještě tak překvapit graveyardem, což asi taky uděláme pod sem a myslím, že čekal jsem, že tam zase hodí to Inferno, ale graveyard měl být akorát na to, aby to krásně dodělal. Pěkný, Knight mu bude úplně k ničemu, Betty taky a Inferno mu vyprchá, takže to bude v pohodě. Tak jo, hele, Betty mu nakonec i docela pomůžou. Ale tady máme to krásný kombo s tím Ice Wizardem a Tornádem, i když jsem ho trošičku pokazil, díky tomu nám neprošel ten Hog a tohle ta hra vypadá zatím hodně dobře. Máme minutu 15 dokonce, musím si hlídat toho Hoga, ale jinak by to mělo být OK. Máme podle mě elixirovou výhodu, damage výhodu, takže jsme ve všemožné výhodě a jednoduše tohle bychom měli vyhrát. Fireballem nestrefil toho našeho cannon card. Dáme sem Mega Miniona, Ghosta, všechno. Uvidíme, co to udělá. A tohle bude, podle mě, tady ten týpek by mohl jít na 3. Pokud tam hodíme graveyard, tak by to už asi neměl udefovat. Uvidíme. Tenhle ten týpek opravdu to neuměl hrát. Dáme sem poison a tohle byla asi nejjednodušší hra. Možná, že jsem tady ten deck trochu podcenil. Řekl jsem, že je nejhorší ze všech. A za tím si stojím, ale podle mě jsme vyhráli kvůli tomu, že nás ten týpek byl opravdu špatný hráč. Pokud by byl nějaký dobrý hráč, tak bych tady s tím deckem asi neměl šanci vyhrát. Tak jo, jdeme do další bitvy. Říkal jsem, že dáme 5 bitev, tak uvidíme, jestli to bude 5 čistých bitev nebo ne. Máme zase Golem deck s Elixir kolektorem a dokonce máme Elixir kolektor v naší starting hand, což je úplně úžasný a můžeme s ním hezky začít. Má minera, ale čekal jsem, že ho položí ten náš Elixir kolektor a říkal jsem si, že by to bylo divný, když v podstatě o něm nemohl ještě vědět a už by ho tam dával. Uvidíme, poison stih zabít naštěstí ten Skeleton Barrel, ale zapíst dá nějaký menší damage. Trochu nám umbral, ale jsme určitě v elixírové výhodě. Navíc tady máme ten elixír kolektor. Takže půjdeme asi na levou stranu. A uvidíme, jak moc se nám vydaří tady ten push. Hraje 100% deck od Orange Juice s Mega Knightem a já jsem si nedával teďka pozor, protože jsem koukal do kamery. Jsem byl možná trošku hloupost. Ale měl by to být OK. A Inferno Drax teďka musel přeměřit. Což bude hodně špatný pro našeho oponenta. Musel zapnout našeho Mega Miniona, i tak jsme zničili jeho Inferno Draka. Golem je na věži, Nightwitchka ubírá strašně moc. Ghost mu pravděpodobně moc nepomůže a uvidíme, jestli to bude snad ta nejrychlejší hra, co jsme mohli udělat. Uvidíme, jestli jo, Mega Knight jediná věc, co mu teďka pomohla, ale on ho ani nestihne použít. Takže good game, well played. Opravdu jednoduchá hra. Chci jsem to zase kazil, ale i přesto jsme vyhráli, takže je to fakt jednoduchý.
Jediný, na co si musíte dávat pozor, je, abyste správně odhalili oponentův deck a díky tomu se na něj připravit a zahrát ten svůj deck správně. Tak jo, tohle je poslední bitva, jdeme do páté bitvy, třeba to bude fakt 5 čistých winů a třeba to pak mimo kameru zahraju na čistých 12. Kdo ví, máme Orange Juice v deck, začneme Goblin Hatkou, nepoložil jsem ji úplně nejlíp, protože si myslím, že teďka nepřitáhne toho Gianta, i když, no, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně máme proti němu Inferno Draka. V této challenge je jediný deck s Giantem a to je ten, s tím Sparkem, takže by to mělo i v pohodě, zapíst trošku defujou ten Goblin Barrel. Teďka náš oponent utratil hodně elixíru a my ho za to trošku potrestáme. Dáme sem Mega Knighta, kterýho byste si správně měli šetřit, až váš oponent použije nějaký jiný tank, ale vykašlal jsem se na to, což nevím, jestli bylo zrovna chytrý. Ta jeho minion horda nás hodně dostala a je tohle vypadá na slušný problémy. Teďka vůbec není co hrát a naše první taverka si pojede dolů. Dobře, hodně jsem zariskoval, podcenil jsem oponenta kvůli tomu, že naši minulí 4 oponenti byli fakt jednoduchý. Ale my se teďka budeme muset sakra snažit. Nevadí, dáme Goblin Hatku takhle sem. Takhle by se měla dávat, když máte jednotičnou taverku, protože pokud bych jel doprostřed, tak ji jednoduše může zničit, protože to něco dá. To je jasný. A asi takhle splitneme zapis. Chci, aby dva šli doleva, jeden doprava. Hezky udefujou ty miniony. A snad budem schopný udefovat jeho push a případně se přesunu do našeho. Teďka zase zariskuju, dám sem minera doprava. A uvidíme, co to jestli něco dokáže udělat. Dáme zap na tohle, na hordu. A moc velký damage jsme mu bohužel nedali. Dáme asi Mega Knighta na Sparkyho, počkáme si, až vystřelí. A pojďme, jestli Mega Knight dokáže Sparkyho zabít. Měl by to jít v pohodě. Jsme měli být i ve velký výhodě, ale my stále nejsme. A je, kvůli tomu, že máme zapis a on má, že jo, Sparkyho. Ale teďka tenhle ten push vypadá docela slušně. Uvidíme, jak moc dobře si povede. Má Skarmu, proti který mám zap. Ale asi to použiju nakonec stejně na tu hordu. A tohle vypadá, že jsme to mohli otočit. Dám se Mega Knighta. A možná zase zapis. Znovu. Pěkný, položil Skarmu špatně, takže Mega Knight jednoduše zabil. A vypadá to na rychlou otočku. A my vyhrajeme 5 čistých bitev. Doufám v to teda, možná jsem to teďka ještě zakřik. Dobrý, dokázal jsme to, pěkný. I tak, kdyby tu taverku udefoval, tak jeho King taverka byla pěkně dole, takže jsme to stejně vyhráli. Good game, well played. Pěkných 5 her. Takhle se mi to líbí, ne jako můj minulý pokus natáčení, kdy jsem měl snad 6 winů a z toho jsem udělal 9 winů a prohrál jsem. Tentokrát to vyšlo mnohem líp, možná že to bylo kvůli tomu, že prvních 5 oponentů je fakt easy. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že vám i moje rady na začátku trošku pomohly. Pokud ano, určitě hoďte like, můžete dát i odběr a uvidíme se zase u dalšího videa. Takže zatím, čus.